Petře, dlouho jste čekal na první gol v sezóně, přišel teď v ten ideální čas? Myslím si, že dneska jsme to hodně potřebovali, už po tom prvním poločase jsme měli hodně šancí a nechtělo nám to tam spadnout, vždycky nám tam chyběl ten krůček, tak naštěstí nám to ten druhý poločas tam spadlo a trošku jsme se víc sklidnili v koncovce potom. V momentě, kdy se vám to odevřelo, věděl jste hned, že budete střílet? Jo, hlavně jsem si dal dobrý první dotek, takže pak už to jenom trefit bránu. Mluvili třeba s vámi trenéři o tom, abyste více stříleli, protože brankář Bohemky byl neskušený? Mně to říkají každý zápas, akorát já jsem spíš ten nahrávací typ, takže jsem rád, že mi to tam aspoň jednou za čas padne. Jak složité to bylo v tom průběhu, kdy Bohemka hrála hodně dole a hodně se pohybovala ve svém vlastním vápně? Tak bylo těžké obehrávat ten balon, spíš jsme se báli těch breaků, které měli hodně nebezpečný. Ale jak říkám, ten první poločas tomu vždycky chyběl krůček, možná dva. Ale i na druhé straně měli nepříjemný breaky, takže jsem rád, že tam jsme udrželi nulu a pak druhou půlku jsme to otevřeli.